No já jsem ho trošku ukrad, asi možná Bašňákovi. prostě mají to, maj to z ústí, oni jsou z ústí nad labem, mají to do štětí blíž než do Prahy. No, tyhle ty krádeže má... že dětí. <laughs> tak co ty a hrozocoství? No to hrozně těžký. Jo, to hrozně těžký. to, <laughs> je to je teda těžký. A občas já si dám nějaký svůj bodovací žebříček a on je třeba dobrý, ale kluci ho mají třeba zbytek nastavený někde jinde a já bych byl třeba přísnější, víš, a zbytek sebej hodnej. Takže já už jsem špatně a musím se srovnávat potom s těma hodnějšími a trošku si to nadhodnotit. Někdy to zase hodně já, ale oni chtějí být zlí. Ale vím, že no, se to potká, jako prostě nastavíš si dva, tři skatery u nich nějak. Zrobíš si příjemer. Tak a jedete, no. Ne skate shop. <laughs> já se z vás posedu, vole. jak z tebe, tak ze sádry, vole. Jsem v tomhle úplně stejný, ty vole. No a když <laughs> jsem... Takhle, já jsem si totiž vždycky říkal, dokud mi jde tři šedé flip, je to dobrý ty měl jsem období už, ty mě jako šel hůř. Jako mě nejde. Nevím, jak neumím. Tak to seš prdeli. Vítejte u další epizody podcastu Switch a dneska za námi dorazil člověk, který možná tady mohl sedět místo mě. K tomu se možná dostaneme a naším dnešním hostem je Mára Fritz. Mára, čus. Na kluci. Jak se máte při neděli? Já jsem tady taky. No, a je tady samozřejmě, mě Mára docela do toho jakhle, jako naskočil, <laughs> jsem úplně nečekal. Samozřejmě tady s námi je i tráva, i tebe trávo, zdravím. Dobrý den. Dobrý den. A můžeš rovnou odpovědět na do, Máru. dobrý den, Marku, mám se dobře. Ale jo. Právo. Mám se dobře. A bude to dneska náročný. Přesně tak. Dneska vidíme. máme to vícero před sebou. Už dneska, když to natáčíme, I něco za sebou. Viděli, tak už máme jednu epizodu s sebou, respektive tráva. Takže dneska to bude nadupaný, ale, ale těším se, co se dneska od tebe dozvíme. To uvidíme. Jo, ty uvidíš, co se o tebe dozvíme. Aha. Vy uvidíte. Tak, tak. Slyšíte. No, dobře, dobře. No a ty tak asi můžeme tak nějak tě představit vůbec vlastně, co, co ty jako v tom skateu takhle jako znamenáš. Já neznamenám vůbec nic. Takže, dobrý, se... takže děkujeme, to byla <laughs> 59. epizoda. <laughs> Já mám prostě skateboard hrozně rád od a baví mě být v jeho přítomnosti a v přítomnosti dalších skaterů vlastně, u nějakého dění a nějak se v tom vrtat. No. A když by si teda vzal uh, ještě úplně nějaký ten jakoby, prvopočátek, dostal se k tomu, měl si někdy nějaké jakoby, ambice do toho šlapat tím způsobem, že si chtěl sponzory a tak dále, nebo jsi měl furt takový, jako, že jsem rád mezi těma skejťáky a baví mě ten skate jako takový, nebo tam byla i tady ta myšlenka? Hele, tak ta myšlenka je u každého dítěte asi, nebo u nějakého začínajícího skatera, že jo. Ale já byl vždycky realista, věděl jsem, že prostě nemám ten talent od přírody, nikdy jsem neměl a prostě všechno stojí čas a nějakou práci, takže jsem to musel vydřít. Takže jsem byl radši ten vzádu, co se v tom nějak vrtá. vrtá. A ty se v tom vrtáš někde v nějakých médiích, ne? Taky. No, vrtám se. Ve skate roku se vrtám. Nějaký ten rok. To jsem taky dělal. Taky. Kolega. Hm. Kolega. Jsme byli Když kolegové. My jsme se ne... No, takhle když jsem tam měl začínat, tak jsem trávu měl poslat nějaký vzory bleskovek a on měl říct ano, bereme, ne, nebereme. Fakt? Kurva. A tráva neodepsal ani. Fakt? <laughs> Fajt? Fajt? Aha. Co děláš tak jsem psal Langově, hele, to to. Já kopnu, a dopadlo to. No, no vidíš. Takže díky mně, vole, jsi slavný. No. Ne. No tak jinak bys, tady, jinak bys tady nebyl, ty vole. Aha. Myslíš, že no. jsme jenom slavní lidi. A co tomu jako, teda jako předcházelo? Nějak si teda skateoval, se no z vlastně? to a co tě jako přimělo jako k tomu, a... že jsi řekl tak a já teda tam, znal si třeba Langa nebo si napsal že nějaký info skate rok nebo něco takového? Mně no, mě si znal, to potom tom se nemusíme bavit, že jo, to je jasný. A to vlastně celý vzniklo úplně, co nám postavili skatepark u nás doma ve Štětí a začaly se tam dít nějaký závody. A začínal jsem poznávat ty lidi z toho biznisu, prostě jako skejťáky, lidi těch firem postupem času se to nějak nabalilo, seznámil jsem se s Langem a podobně. No a vlastně, myslím, že to byl rok 2016, když byl fotr, tak byla taková výzva na skateroku, jestli máte nějaký nápady na úkoly, tak je napište a uvidíme. No a já jsem pak zjistil, že jsem vymyslel asi půlku fotra. Takže to by můžeme poděkovat. V roce 2016 jsme byli v rámci jako byl, na a fotru. Nějak a nějak poput jsem se tam... To byl. bylo to 2016. Já nevím. Pak se to nějak prostě. Pak se to nějak rozdělo. No a ty jsi říkal, že to začalo tím, když jsi teda postavil park, tak v té době už si tam potom hnedka třeba postavili park a nevím, jestli jsme říkali, že to je teda ve štětí. Říkal, a, říkal. Říkal, jim. říkal. Tak si hnedka jako třeba rok na to už tam něco jakoby organizoval, nebo tam byl někdo jiný a ty jsi k tomu jakoby připojil. No vlastně to bylo úplně ten hned ten rok. Ne, když to postavili. Úplně hned postavili, v roce 2005 postavili park, k čemu už předcházelo to, že nechtěli nám park dát prostě partě malých kluků jen tak užívejte si, tak jsme museli udělat oddíl. A vlastně jsme byli možná i první oddíl, v roce 2003 jsme zakládali. Ty to už jsi několikátej člověk, který nám tady jako říká, že, jsi že, první. že, asi jsme byli jako první, Byl <laughs> byli, byli jako organizovaný. určitě byli starý oddíly, to vím, že jo, ale… Ještě pod nějakou jako jednotou, ne? Určitě. No a vlastně v roce 2005, jak ten park, tak na Mělníku si odeřil skate shop Martin Beringer. Jak si hmm. Vidíte. A tam vlastně tam udělal první závody, na další rok se tam Lukáš Veselý další skate shop na Mělníku tak byly zase jiný závody. Město vědělo potenciál, tak jsme dělali i letní závody, jako na konci léta. No a pak přišla kámoška z Roudnice, Radka Jenčeková, tenkrát jezdila za Nikitu, a že vlastně bychom mohli zkusit udělat jarní závody. Tomu jsem byl trošku proti, že jako nebudou sponzoři, nebude prostě zájem lidí. No a tak vlastně vzniknul refresh v roce 2008 a od té doby jedeme v kuse. A ten název teda vznikl na základě toho, že to, to bylo jakoby jakoby nový? Ne, název je z toho, že vlastně je to první jarní závod po zimě a člověk je z tuhle, že po zimě a potřebuje refresh pro no, Přitom a... si stačí a pivo, nemusíš ne. Je... do závody, aby byl fresh. <laughs> to by byl jenom fresh. Fresh jak a... jahoda. Tak, tak to má krásný příběh teda. No ale ještě jsme zjistili, že vlastně v ten samý rok, kdy my jsme dělali 2.8 refresh, tak v Uherském hradišti existoval taky refresh. Typu. Ale ten nějak potom zmizel a vůbec nevím, jak to s ním bylo dál. No. Takže vy jste zničili uhersko hradičský závod. To možný, jestli to tak jo. bylo, tak se omlouvám světně. <laughs> a nebyl to záměr. To je, to je, nehezké tedy. No a tím vlastně, jak to takhle začalo, byl to první závod na jaře, tak vy jste si tím teda uzmuli tu celorepublikovou jakoby věc, že jste ten první, nebo takhle já aspoň minimálně za poslední dobu to vnímám. Nebo... Dá se to tak říct, že to tak bylo vlastně. Bylo to blízká pozice Prahy, že jo, štětí máš hodinu autem, První dva roky byly takový nemocný neslaný, no a na třetím ročníku bylo asi 120 riderů. A my nevěděli, jak si s tím prostě, s tím uděláme, takže to se dojíždělo ještě za tmy. pak už to trošku teda popadlo, pokleslo a nějak to držíme. To si pamatuju, že když jsem byl poprvé na ČSP v Hradci, ještě ve starém parku v Šimkových sadech, ne teďka, co tam je ten novej, tak tam tak vlastně série poháru vždycky začínala, že jo? A bylo tam taky přesně nějak 120 riderů, bylo to úplně jako masakr. Které... Já si myslím, že když se to jezdilo na, jak se jmenuje to náměstí, tam na, na Ulricháči, takže tam bylo třeba 250 lidí jako přihlášeny. To, jako. Ale to byli prostě lidi, kteří ti jako neudělali no, ani nejde, olí na zemi. Vzpůsoběv. Jako, to, to prostě chtěli to bylo zkusit bylo zajet závod. Jako. třeba od Richarda z, ze Svisu starý záběry z jejich náměstí, To třeba jenom jedna paplechová mm. uprostřed náměstí tam prostě jezdilo 20 lidí, ale či umělo mělo dalších 500, hmm. prostě, bylo. kde jsou ty časy. Hmm. No a když vám takhle začalo teda jezdit víc lidí, jeden říká, že byl takhle jako našláplej, pak to trošku opadlo, ale díky tomu, že jste blízko Prahy, tak co se vám tam třeba už prostřídalo za skatery za tu dobu? No vlastně asi všichni. Nebo ne úplně všichni, ale tak. Já třeba... jsem tam nebyl. Ale tak Já třeba... taky ne. <laughs> Takže jako <mají> říkají, že <laughs> všichni. Ty ne, ne, to říkají všichni, takhle jsem se ptal služák. To říkají všichni, Já říkám to všichni, no máma. Ty ne. Ale jo. třeba za děti, to tak tam ještě, když byl malý, jako do 15 let, tak tam jezdil Fanda Šesták, David Lů, Marek Nitl. Tam se snad i dali dohromady, jako David Márov na těch. Takže kva... přijel i někdo z mostu přes řeku Kvaj. <laughs> <Mělo. Jo. laughs> Má klasika, jako Kajarejchl, Javor, prostě od malička znám kluky díky tomuhle závodu, právě, že a, živo, no. a jak to jako rostlo, co se týče organizace? Protože já jsem potom samozřejmě viděl nějaký jako videa z těch závodů a že to není jenom o tom jako skejtovém závodě, že tam je i spoustu jako aktivit kolem, tak jak jste k tomuhle došli? K no. tomu jsme došli prostě, že když už tam ty lidi přijdou, ty, co neskejtovou, přijede vždycky skejťák, který má sebou pět kamarádů, že jo, tak aby se nenudili. Po slovenském vzoru, nevím, co to bylo za závod, a tak tam házeli koloběžkou do dálky třeba to jsem převzal a těší se to prostě jako velký Oblibi. oblibě. No jasně. Od malých dětí po rodiče, tak všichni se rádi zahodí tuhle věc. Kdo by ne? Kolik se hodilo nejvíc, víš já no, myslím, že to bylo asi 23 metrů. On to není hodně. A no, ono to si... zase to není jako Je tam zakázaný roztáčení se, můžeš se rozběhnout. Prostě. Ale ten rozběh ti nepomůže, takže nebo ten správný griff. takže budeme trénovat. Nahod. No, a poslední roky nám tam vlastně ještě jezdí teďka i Suicide Angels, taková charitativní tetovací organizace, kde vlastně si necháš potetovat a ty tatéři bez nějakého nároku na honorář věnují ten svůj žolt prostě na jedno dítě, který ten mm. rok oni podporují. Což je taky fajn. Tak to je super. Hmm. ten Angels, tam takový pěkný holky tam. Tak, no. mají různý kalendáře, hmm. spoře oděné. <laughs> jako ne, že by mě to nějak jako zajímalo. No, ale oni jsme měli třeba stánek s cukrovou vatou. Taky jako šlapalo. šlapal. Šlapal. <laughs> no a na letošek přemýšlím, jakou srandu dál, kam to posunout, nebo jestli to ještě nikam vůbec posouvat, nebo to nechat, jak to je. A... No mimo teda tohleto, ten hot, tou koloběžkou, třeba ta cukrová vata, tetování, tak vy tam potom máte ale večer i afterparty, že tam jsou koncerty. Tak. Takže vlastně máte takový ten, furt si držíte ten… starý, starý model by, takový. Starý model, že vlastně je závod, ale potom i afterparty s koncertem a tak, dále. tak Kolik tam zůstává lidí? Jo, Jestli tam zůstane 20 lidí. Na, koncert tam zůstane třeba 100 lidí, ale potom přes noc, když tam děláme oheň, tak je nás třeba 20. Tak to já jsem spíš myslel jako na, na ten koncert, no. tak a furt, tak, jako tam Měla zůstane tolik. Tak... Ale ona je to velká plocha, takže ty lidi ne všichni jsou nadspaní před stage, takže to vypadá třeba poloprázdně, ale kdyby se naspal na jedno místo, tak je to fajn. A ty na kdy jste tam měli Bělocha? tam bylo, ne, no. Ten Trmička psal, že jako jestli by znova nechtěl nechtěl si tam hrát. Jo, no, no víš. to trošku. No. my můžeme doporučit Guy G, že jo, rapper, který ho tady potkal dneska. Dělá ti dobrou show. Každopádně program na letošní ročník ještě není vymyšlený, kulturní, je pořád v řešení. A... a, datum už je daný? Datum je 20. dubna. 20. dubna. Měli jste někdy za tu celou dobu, co vlastně ten Refresh Contest děláš, problém s tím, že přece jenom je to První kontest na jaře, teď je to 20. dubna, že by bylo jako blbý počasí, že by byla jako kosa, déšť, nedej bože ještě sníh třeba. se jsem zaťukat, tak jsme měli problém jednou. A to jsme měli vymyšlenou variantu, že když se počasí pokazí, výsledky se udělaly z kvalifikace a my jsme se přesunuli do klubu, kde se jelo Game of Skate. Prostě o tom dál. Hmm. A vlastně, schorou náhod, tomu majiteli se to líbilo, že měl největší výtoč za historii toho klubu. <laughs> – a, a chtěl další. No, – Tohle ani nikdy prodal. Tak jsme vlastně udělali potom takovou benefiční podzimní akci Refresh Movember, kde se prostě skrz kníry mm. dělal game of skate. Mm. Měli jsme tam překážky natrhaný, mm. čtyřstriková lajina, hippie jump. – Když už, tak už. – Když už, tak už. No a vy vlastně letos poprvé to pojedete v novém skateparku, protože máte nový betoňák. Ten je teda tak. na stejném místě. – Úplně na stejném Úplně místě. – na stejném místě. Ale teda, Nový park teďka teda je. Ten, co tam byl, tak jak dlouho to trvalo, než se podařilo to město přesvědčit, že potřebuje ten nový park? Protože, třeba, jak říkám, já jsem nikdy nebyl, ale slyšel jsem, že tam už prostě ten asfalt byl struhadlo, že to bylo fakt jako už taková spíš jako akce s tím duchem, proto tam ty lidi Nech jezdili, říkáš, ale jako že by šlo o ten park a že by se tam dobře zajezdili, to bylo jako vedlejší. Tak já jak právě dlouho právě vždycky to jenom valil zrak, že ty lidi znova přijedou? když vědí, do čeho jdou, a stejně tam přijedou a stejně si ten den užijou, potějí tam, dřou tam. Doslova tam dřou. Jako to, to slova, tam spadnou, tak ubejváš prostě postupně. <laughs> no. Ale nevěděl na to, že nemáš rychlost žádnou, nefungovalo to, jak to mělo fungovat. No, no a první nějaký poput tomu, aby jsme udělali nový park, tak je asi 7-8 let zpátky. A už byla studie udělaná na jedno místo, z toho sešlo. Město vybral další plac, udělala se další studie, z toho sešlo. No a vlak nakonec jsme zjistili po to Litoměřic, který vlastně postavili parku Labe v záplavové oblasti, proto to u nás nešlo na tom stejném místě, že to stačí nazvat rekonstrukce a ne jako stavba nového parku a můžeš si s tím dělat asi říct, co chceš. Tak jsme to vzali formou rekonstrukce a to, a To, je, to, ne, to, to že byste věděli. No. <laughs> Takhle bych si mohl postavit barák. Formu no. rekonstrukce. Že bych to nazval jako rekonstrukce a bylo by to. No. A kdo ti ho zadotuje? <laughs> Tak asi potká svič, ne? Ho, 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 ho. No, co si to tam chytáš za čelo? No. Slyšel jste, ne? A takže máte teda nový park, ten stavil Mystic. Ne, ne, nový park stavili Bonidečko. stavili, jo. a, a to, to kluci z Úček. Z Úček. A to teď, jak toho roste tolik. To toho a teď se různě Třeba tohle stavil Mystic, tohle Bonide. Takže stavil teda Bonide, navrhovali Účka. Jaká byla tvoje role v tom, že jsi říkal, hele, chci tam mít tohle, nebo jsi to nechal úplně na nich? jak si to to mohl zasahovat, nebo chtěl zasahovat. A chtěl jsem to, aby to vycházelo nějak z toho parku, co tam byl. Protože ten byl jako vymyšlený dobře, bylo tam všechno, co tam být mělo. A chtěl jsem, aby to ten starý park připomínalo, takže tam zůstala prostě pyramida, varohy, nějaká bedna na zemi, rejly. A pak si oni hráli, poslali nějaký koncept že, ke schválení. A to my jsme měli udělat nějakou skupinu zase skaterů z okolí. Tak jsem řekl, tohle jsem, tohle jsem, tohle trošku jinak. No a postupně jsme se dostali k tomu výslednímu produktu. <laughs> My jsme se tady o tom v rámci nějaké epizody bavili, že protože něco podob... jo, s Tomíkem Markem jsme se o tom bavili, protože on dělá ve Svitavách, kontest ve starém plechovém skateparku, tak. taky tam řeší, že by potřeboval jako nový park. A bavili jsme se o tom, že jasný, udělá se nový park, ty závody tam budou pokračovat, ale jestli to naváže vlastně jako na tu tradici, jestli to bude stejný. To, tak... to jsem zvědavý sám. Jako no, tak premiére. jsem se chtěl, jaké jsou jako tvoje očekávání od tohohle prvního kontestu v Novém parku? Já si myslím, že to přiláká víc lidí, protože ten park budou chtít zkusit a doufám, že až budou odjíždět, tak si řeknou, jo, bylo to super, bylo to jako stejný vibe, jako to mělo předtím, na ten sázim, na ten vibe, to je to hlavní na tom a přejdu příště znova. To je jako můj cíl ale doufám, že to jako dopadne. No a na co je ještě můžeš nalákat? Co tam oni můžou třeba získat ty skateři? Hmm. Bude třeba nějaký prize money? Ne, ne, na prize money my nehrajeme. <laughs> ty peníze s tím skateem takhle jako startovný potom, třeba takhle to bereme a dáváme to do best jako cash for tricks. Jo. To, jo, to vracíme zpátky skaterům, ale price money to nedáváme. Máme medailičky různé, různé trofeje ze starých skaterů. A pak od sponzorů věcní ceny. Přesně tak, jdeme klasiku. klasiku. Který ty skateři si hned prodají, ještě než odjedou. A... Já opravdu ani nevím, kde bych jako Prejzmany měl schánět, tak to by se to. Ježíš, to je jako asi v asociaci, ne? Tam děláš no, je nílek to děláš to tu trošku. Ježíš, to je, ty vole. <laughs> Ty zpracuješ s Langem, jo, a nevíš takovéhle věci. Ty vole. K, tomu se, k tomu, se, možná ještě taky dostanem k tvý roli v rámci vlastně jako asociace a tak dále. Ale ten kontest, to je takový asi jako tvé mimčo, bych řekl vlastně. A jak jsme se o tom taky bavili už v několika epizodách, je to asi jako nejdíl trvající jako závod nebo jako lokálky v České republice. Nebo ne, nevím bo nějakým jiným, který by měl takovouhle tradici. Ale já vím. Nebo jako... Jeden. No. A to je Day for Skate v Mnichově hradišti. To tam dělá Roma B. Mm -hmm. A já jsem právě si myslel, že my jsme nejstarší a on mě o omilu a ukázal mi že jsou o rok starší. A jedou každý rok? Už jedou každý rok, ale jejich park je bohužel v rozvládním stavu, město se nějak nemá k tomu, aby to nějak jako dalo dohromady. Tak věd. to jedou i jako indoor, protože on tam má svůj klub. No, a, bar. Tak, a v tom cajku, velký cajk. Velký cyk. Tak tam má mini rampičku a dělá se tam různý game of skate a podobně. V rámci tohohle mm day for skate, takže jedou nepřetržitě pořád. Takže... Tak ale byste možná asi jakoby víc vidět, no. nebo možná to je tím, že jste právě ten první závod jako na jaře. Tak to no, tomu tak. ještě přidává takový to, že všichni se to s tím spojí. Že ale vlastně to vlastně po 17 to Tomík tam měl kolik, 15? Už mm -hmm. to? Jo, ten Máky, to je hodně. jste rozjetý jak skate? <laughs> A tady jsme už naťukli nějaké ty média, teda, jestli se k tomu můžeme přesunout. Já myslím, že jo. Skaterok.cz, jak je na tom? Jak jsem ho zanechal? Ze svých zlatých rukou jsem ho Když vypustil. Jsem to zanechal rozjetý, ale takový... <laughs> <laughs> nechci říct vás... vytunelovaný. <laughs> Ale už tam na nás moc nezbylo, jo. Okay. doba šla už taky někam jinam. No a vlastně v současné době je to ve fázi toho, že nemáme žádný inzerenty a děláme to čistě s kolegama Lukášem Frankem a Davidem Novotným s chutí k tomu, že to chceme dělat prostě no. Není to takový, není tam ta frekvence příspěvků taková, Tak furt, ale... furt ta frekvence je větší než na Bordmagu. To, mě to mezi, je, jako... že je mrtvej jako? Timo, to, je... to má Tonda Záruka teďka nějak pod palcem, že jo? Tak, ale to jako by... chápu, že v jednom člověku ale to je fakt tomu jako... je to těžký. No, to vědá. jako... Mně napadá, jako jestli to, to, to nebude lepší nebo valit jenom přes jako sociální sítě, jestli ten nebude byla cenu, taky jako cenu nápad, jako, no. vůbec jako udržovat v dnešní době. No. Ono to taky asi něco stojí, ne? To doména, něco Návíc bude stát. Ta, no. ta, ta dráha taky není zadarmo, že jo? Že? My to děláme doma odpočítat, že všichni, každý ze <laughs> A když se ušetří na dráze, tak můžeš mít monitor a můžeš pravda, taky vysílat jo. z domova. Jo. A možná se možná dáte nějaký hezčí obličej, než tenhle ten. Ale možnost mi měli inteligence dneska, ty jo. No takže zatím jako neplánujete jako přesun jenom na socky nebo... Tak ty socky fungují stejně s tím webem a... Ale já myslím, že třeba jako lidem už vadí i ten proklik, jakože... Že byste to jako valili přímo, nevím, video, k tomu něco Rozumím napsat. Mně se i líbí jako skrz ten web, že tam je vlastně kalendář akcí, který jako nějak jinde nefunguje. Třeba na webu čas je, ale to jsou akce čistě asociace, ale tady jsou prostě veškeré lokální závody, všechno, co se děje. Tak Takže i ty mám... Lo... Tak... <tějí> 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 Pěkně. <tějí> jako je pravda, že uh, co se týče skateroku, tak v minulosti jsem to měl prostě jako naučený, že jsem přišel prostě Otevřel jsem prohlížeč a teď jsem měl klasika skater, boardmark, Berix, tak, něco tamhle. A měl jsem to má jako záložky, že jo. Což... boardmark před Berix, jo. <tějí> tak já jsem neřekl, že jsem ne? věci u nás. Boje, a po tom, co je ve světě. Ale to už samozřejmě jako dávno není. A v tuhle chvíli, jelikož děláme s Danem blízkým skate news, tak ale na skate jako zavítám, protože přeci jenom, když se řeší třeba něco jako v České republice, tak na tom skate se to jako furt jako objeví takže tam jako jdu, ale je znát jako ta frekvence, jak jsi říkal, že teďka jakoby mín, že jelikož my to děláme každý týden, tak když se tam každý týden vracím, kouknu třeba, jestli nám něco jako by proteklo, protože Dan to teda sleduje docela jako brutálně. No, a da že je poctivý. Je... A David taky. Tak Dan, ty To na mě jako valí, takže já tam spíš jdu jen tak jako kouknu, jestli náhodou tam něco není a vidím, že ty přibyly třeba tři nové, čtyři nové věci, ale jinak jsem už zase zpátky v tom týdnu, kde jsem byl. Takže otázkou je právě, jak dál to bude fungovat jakou formou. A co nějakou jakoby, formou právě jakoby video obsahu. Nepřemýšleli jste nad tím, že byste něco takového jako Třeba dělali? podcast si To udělali. Jsme jako přemýšleli, ale pak jsme si řekli, že nám to trává vyfouk s tím nápadem. Jakože. Jako, Aby s podcastem. Vlastně, tak. A už bylo pozdě něco rozjíždět a vlastně vy to slušně suplujete i skrz ty skate news. Že jako? tak nemáš za co, aspoň nemusíš no. nic dělat, vole. Máš klip. Já jsem v pohodě. <laughs> No. A já nejsem takový jako člověk, který já se radši schovám za ty písmenka, víš, než bych <laughs> někde jako propagoval svůj obličej. A... No tak, možná to jablíčko kyselý, pojďme rozkousnout hnedka. Když si to tak jako na kous. Já jsem na začátku říkal, že jsi člověk, který možná tady mohl sedět místo mě, protože... Já tam na to možná klidně vynechal. <laughs> protože v prvopočátku, kdy já jsem vlastně trávil, řekl, hele, nakonec teda ne, nejdu do toho, tak začal hledat nějaké alternativy a ty jsi byl jeden z lidí, se kterým se to začalo řešit, že by si byl v rámci podcastu Switch. Takže, nebo je to tak. Jo? Dokonce no. tady dělal tuhle výzdobu? Takže vidíte, hmm. skatey za náma, tady díky Márovi. A vlastně s tebou tady uh, byl ještě, Machy nebo ještě. měl být Machy, který už jsme měli tak jako Honza stav. Machačka. Honza Machačka. Takže uh, vy jste tady měli nějaký meeting, vy jste i zkoušeli něco, nebo? To asi ne. No to my, jsme pak, podstali, my, jsme se tady, tady ožrali. <laughs> postavili jsme tady, tady tu zeď. U jsme tady na, nafingovali ty skřínky, vzní ty sošky a gravenky. U to jsme se ožrali. Tak a... Pak už jsme se nevěděli, <laughs> na no, čím to. Mně to rozleželo prostě, jak jsem říkal, jsem radši schovávat za těma písmenkama. A, nevím, no, nevím, ono nevíš nevíš a... tě, jako po třech měsících vole řešení, řekne člověk, který má dělat podcast, vole den předtím, než jdeš natáčet, že se vlastně asi nebude cítit před kamerou úplně nejlíp, a... tak... Tak to, takhle, chod... takhle to furt bylo jako v takových plínkách, ne? Jako, všetě, no, jako jo, ale už jsme měli jít natáčet, že jo? Už, jako... a s, kým, s kým, to měl být? Nevíme. Jako, no, první, jsme ne? první, možná měli mít jenom my tři. Jenom jako, jako no, rozket. A vlastně ještě předtím byla první schůzka, to jsme byli u Machyho. A tam jsme no. mysleli název, všechno. A tam jsme no, se taky ožrali. <laughs> a vy jste se, vy jste mě se, pak ves na vlak. <laughs> vy jste se hlavně dost zhulili, vole, ale vůbec vám nebylo rozumět už, vole. <laughs> Ale jako vymyslelo se to všechno. Že? Jo, to se jako podařilo. Jedeme. Brainstorming okay. naplno. Tak, tak. No, takže teďka se žal tady. Ne, nejsi schovaný za písmenka. Jsem tu, jako řekl jsem si, už jsem dost tady na to, abych se přestal schovávat. <laughs> <laughs> Jdeme ven. Za ty písmenka. To tak. No, no může teda, může vlastno, může no, může vlastně teda, jak, jak, vidíš jako budoucnost jako skate roku, že to prostě jako jednou vlastně. si prostě řeknete jako a jdem. Ale to se stát může, jako buď. A myslím, že to asi platí Lang, tu doménu, to je jeho věc. A pokud on si neseženem, my nese nějakýho nějakého sponzora toho webu, který tu doménu aspoň zaplatí za ten rok, tak to asi jako padne. No. Nebo nějaký donate, já nevím, jak to chodí. Ale mám to rád a bylo by škoda, kdyby takový médium, který tady byl takový let, prostě jen tak kvůli tomuhle zaniklo. A třeba takhle, co se týče těch inzerentů, tak jsi to třeba řešil ty, Někteří ty neřešil? No, ne, řešil? Ne, to Přes Honzu. Z... Mě třeba zajímalo, jaká je od nich jako teďka reakce. Víš, jako, že tam byli nějaký inzerenti a teďka třeba nejsou, tak jestli tam potom, a to by nám asi spíš řekl jako on, za co oni mu říkají, ale už nechcem. Nebude. Tam je asi málo jako prokliků prostě na tu stránku a mám méně zobrazení ty reklamy a hmm. pro mě to prostě není asi výdělečný nebo jako... A to se tam tehdy točily jako dost brutální peníze teda, ja, ty reklamy. No to už tady mára To byla úplně ne? jiná doba, no. Za ty banery, to tam ty vole, to, to jako… Dřív byla uh, skaterock.cz index, to byla jenom úvodní reklama a ty se pak teprve proklikával na skaterock, že jo? ta reklama stála dost brutální peníze. Jakože já, já, když jsem tam dělal, tak jsem vůbec nechápal, že to někdo platí, ty vole. Ale v té době to bylo všechno jinak dřív. Tak, jako asi když byly závody právě a jel jsem třeba pro nějaký sponzorem pro věci, tak dneska dostaneš krabici od s nějakýma věcma. A dřív si dostal rovné tašky prostě skoro z IKEA a no to je tam tady zbylo, ještě si vem a tady a pro tebe. A to je dávno pryč. To když jste byli s Lankem v Americe, ne? Tak jste dostali od Trasheru krom, Kromě, kromě Lenga, Lange, Tak v Trashru to asi moc neřeší tohleto. No. Jakože tam jsi prostě stál ve skladu v Trasheru a vem si, co chceš. A já. Tady tu mikinu? Jo. A k tomu tady máme ještě tričko stejný. Na? A teď ti to tam takhle házel a odcházíš takhle. Krásně. A Lang tam stojí a říká, neberte si to, <laughs> to je trapný. Držou bo. Já to No a co tě na té práci, uh, protože jedna věc jsou bleskovky, zároveň dělali i nějaké jako rozhovory, tak co tě na té jako novinařině baví vlastně jako nejvíc v rámci toho skateboardu? Nejvíc mě, mě baví samozřejmě pokud s lidmi nějaký rozhovor dělat. No a když bys měl vypíchnout by řík... nějaký, jako, který tě nejvíc jako bavili, nějak... jednou, když bys měl vypíchnout by nějaký, s kým tě to nejvíc jako by bavilo ten rozhovor dělat, nebo bylo to zajímavý. Ale tak třeba s Bobem je to dobrý, Bobem Baušnerem. <laughs> to mě baví. Tam teďka udělal nějaké věci s Koupávem a předtím vlastně On dělal spoustu věcí, já ani nevím, už co to bylo, ale vím, že jsme měli krásný zoom ve dvou lidech. Trvalo to, to asi tři hodiny a výborně jsme si pokecali. to jsem si chtěl právě zeptat, jakou formou, samozřejmě u cizinců by to bylo asi jako jasně dané, že pošleš třeba otázky, přijde odpovědi, ale právě takhle s českými, takže máš vyložený, takhle jste měli teda zoom. Nějaký... To jsem se jenom nahrával, pak jsem to přepisoval, Tyto. ale to bylo třeba jenom u pár lidí. S těma, co nejsou tak vyřeční nebo s těma byla těžší komunikace, tak si prostě poslal Word, s palbou a odepiš mi, prosím. Tím. On odepsal, ty jsi si to nějak poskládal, na co tě napadlo, udělal si nějaký dodatek a šlo to ven. A s, kým to, to, bylo naopak teda na, na, hovno, ta komunikace, že to bylo těžký prostě, jako, že jsi říkal, ty ale on mě odpoví jednou větou. ty. Nejvíc to bylo na hovno, jsem chtěl Andyho Andersona. A za začátku byl hrozně hra, jakože super, když tady byl poprvé na mystiku. No a pak prostě totálně přerušil, už jsem měl na posílení všechno a odešlo to, ale... nemrzelo tohle jsem zažil s hodně profíkama, jako americkýma. Třeba Christian Hosoy, Ronnie Krieger. A to jsme si tady ještě psali na MySpaceu, nebo tak se to jmenovalo. Tam prostě teda no, místě, tam a, prostě, tam a prostě, a prostě, a, a prostě jim napíšeš, oni jako jo, není problém, jo, v pohodě, pošli nám otázky, on ti napíše, OK, mám to. Za týden mu napíšeš, jak to vypadá, hmm. Nic. nic. Ano, má přestanou komunikovat. A to se mi stalo fakt snad desetkrát. Ale dělal jsem zase na druhou stranu třeba rozhovor s Dejnem Bermanem ze Zírou hmm. a poslal jsem mu otázky a on je za půl hodiny poslal zpátky. To you, tak to, je, to, to se mně ještě ni, nestalo ani u českého skateboardu. Já se nudím. A tam měl takový nápad na takovou, jak bych to řekl, sérii rozhovorů, a že by to byly jakoby stopy Čechů ve světě skateboardingu. A prvního koho jsem měl, tak byl Bret Novák a on je kameraman a točí freestyle různý a byl hodně dobrý. Tak s tím to bylo už ve fázi, že on dojel i do Čech normálně mapovat si svoje předky, že jsem ho do toho takhle naukecal. Ale na otázky mi nikdy neodpověděl. To je pro zatím všechno. Pokud vás tenhle rozhovor s Márou Fricem baví a chcete to dokoukat celý, tak můžete jít k nám na herohero.co podcast kde se budeme bavit například o tom, jak to bude letos se závody ČSP. Chceš tomu teda něco doplnit? Já taky se dozvíte něco o Sádrovi. Takže čus. Takže díky moc, že nás podporujete a čus. Jako nejhorší rozhovor, co jsem kdy s někým udělal, tak bylo s Arnoštem Ceralem. Jako je pravda, že jeho prodlevy jsou taky delší. No. Nechal jsem se tam ukecat do fotbalového turné večerního. A jo, vlastně. Za mladou Boleslav jsem rád, že kámoš Pavlik se Nach pojď prosím tě hrát za mě. Kam tak jo, je to pět minut, co se mi stane. Hmm. No nějaký týpek se obránil, ukup mi koleno. A bylo to v červnu a já jsem pak začal skateovat až v druhý půlce srpna. A zrovna ten den, kdy nechceš, tak musíš prostě. A musíš zrovna těch vědět je třeba 12 prostě ten den. Nikdy nevídou žádný, že jo, máš a někdy 12. A musíš je 12 nakoukat, jo. zjistit, který stojí za to, který nestojí za to. Vymyslet domáčku, Aby ta domáčka dávala smysl, tak ty se zase musíš načíst o tom týkovi, který třeba ani neznáš, že jo proč to natočilo, kdo to je, od je. Jezdili jenom teda junioři, normální čspčko nebylo, říkali jsme si, ty, ale co ty, co jsou už na té hraně, jim skončí vlastně tady ten juniorský a nemají žádný závod. Ne, co, dáme. co bude dál? Tak jestli to mám od začátku úplně. Tak to od začátku. Tak se to závodění vlastně směřuje na ty děcka, protože těch je spousta a nějaký ty talenty jsou mezi nimi, ty se snaží vypipnout, že jo? To mám úplně stejně, vždycky říkám, hele, Šel bych do toho prostě. Přemě se jakoby strašně. Já, já bych si koupil spíš třeba nějakou dobrou televizi. To já taky, hmm, jo, ale... Tak tak jo. to ti zberej na tu telku.